Ty vole Láďo, stojí to za hovno, teď abych vydělal, tak musím makat. Ty vole Karle, máš vole pravdu, ach starý časy, chce se mě plakat. Ty krávo Járo, a co ty cikáni, jsou s nima problémy, kde se to vzalo, včas musím do práce, snad není pravda, za starých časů, to se to spalo. Jo? Máme k tomu nahraný basu nebo něco? Mám basu, jo. Nejde to posadit níž, ne? Kurva. A co ty skrýti, teď je jich tu plno, my vole vysvětli, kde se to vzali. Jo, Beňo, vím jenom jedno, za starých časů, policajti by jim dali ty starý časy.